Pěkně dorážej. Dostala jednu tak. No to nevím. Tak se pojďme podívat, třeba tady někde lvice. Narozené mláďata les tady, ale teď tady je schovaná lvice. Sečičko, není tady sám, tam dole je lvice, maminka. Hezký, no. Asi je taky horko, jak to je.
tady a teď ju vyfoj. Takto. Zůstaň tam, Juli, zůstaň tam. Babička si nás vyfoj. No. Juli, trošku se zvedni, aby tě tam bylo vidět. Jo, já už mám. No. Kde mám? Pojď, Niky. Co je? Už bezka nemůžu po tu... Má ty lepší pojď. Digo, pojď se Marika, dívej, dívej. Tu to je obrý. To je levý horší, ale. Tak ale dívej se náhně, ty krásný. Požík je málo na světě. Pikoši. Taky mokrý je.51 schodů a už se nám otvírají úžasné výhledy. To jsem teda nečekal, rozhlednu zoo se vstupním zdarma. Jsme nahoře. Jestli jsem dobře počítal, 129 schodů. Zajímavé místa, bazilika navštívení paní Marie, moc pěkný, kostel svatého Urbana, nezbytná reklama, Hornbach. Japonská jenom 8164 km. Tam si zajdeme, ne? Do Austrálie půjdeme. No, nebo do Austrálie půjdeme. Pavilon Johartu, tak to je tamhle to. Je tamhle ta klec. Hezký. Yeah.
Koukal jsem, no. Je tam, on tam je výstup, mezi kozy. Oni mají nějaký dlouhý, ne? Úplně dlouhý. Pasažéři, vítejte na palubě našeho safari vláčku. Přejeme vám klidnou cestu a krásný zážitek. Během jízdy vás prosíme, nedotýkejte se zvířat ani je ničím nekrmte. Nevystupujte z vlaku a mějte na paměti, že za děti zodpovídá jejich doprovod. Děkujeme vám. Zoologická zahrada otevřela brány svým návštěvníkům poprvé v roce 1956. V přívětivé lokalitě lesů podhůří nízkého jeseníku na ploše 42 hektarů chová okolo 400 druhů zvířat v celkovém počtu více než 1600 jedinců. Návštěvníci se tak mohou ocitnout v přírodě několika kontinentů a zblízka pozorovat životní projevy zvířat. Díky činnosti zoologických zahrad se podařilo některé jejich druhy zachránit před úplným vymizením z přírody. Z chovatelského hlediska Zoo Olomouc patří k nejúspěšnějším chovatelům oryxů jihoafrických v Evropě a vede plemenou knihu pozorožců kavkazských. Areály safari, kterými postupně projedeme, jsou koncipovány do zoogeografických zón Afrika, Austrálie, Arktida, Euroázie a Severní Amerika. Vítejte v první z nich. Ocitáme se tisíce kilometrů daleko v Africe a k ní nepochybně patří i její vlajková zvířata žirafy. Zoo Olomouc se řadí k nejvýznamnějším chovatelům v Evropě. V roce 1999 se odchovem dvojčat zapsala do historie, neboť odchovat dvojčata se na světě podařilo pouze 4x. Nyní se nám otevírá pohled na majestátní pouští. Zvířata jsou velmi ostražitá a vytváří takzvanou hvězdu. K sobě jsou otočená zadní částí těla a společně mají přehled o případném nebezpečí v úhlu 360 stupňů. Samice rodí mládě odkládacího typu, které několikrát denně učiní. Pro pomalý pohyb používají chůzi po pěti. Pátou končetinu nahrazuje ocas. Nejteplejší část dne tráví obvykle odpočinkem ve stínu stromů. U šedě zbarvených samic je přítomný van, proto často stojí v popředí a sledují dění kolem. Když se cítí ohroženi, vydávají velmi specifické zvuky a v rámci obranného systému vytvářejí zmatek. Jejich populace byla koncem 19. století značně zredukována vlivem přeneseme na mrazivý sever, kde na nás čekají soby polární. Až k minus 50 stupňům Celsia. Soby obývají oblasti trvale zmrzlé půdy, která v létě roztaje pouze do hloubky několika decimetrů a vytváří jakousi bažinu. Na ní jsou jejich široká roztažitelná kopyta s napnutou pevnou kůží mezi prsty. Ještě dotele tohoto druhu nejen v Evropě, ale i na celém světě a je pověřena vedením jejich plemenné knihy. Jsou to kopytníci s mohutnými směrem k zádům do oblouku zahnutými rohy. U dospělých samců dosahujících délky až 106 cm, kteří pocházejí z Kavkazu, dlouhodobě zmítaného válečnými nepokoji. Tento druh je na Kavkaze endemitem, nikde jinde na světě se nevyskytuje. Jejich stavy v přírodě se snižují následkem nelegálního lovu trofejních samců a odhadují se na 3000 jedinců. V oblastech s neustále nedají ani ukrvelců naplněných senem nebo žlabů rozmístěných v prostoru. Pozorovat takto velké skupiny spárkaté zvěře, aniž by bylo vidět jen prchající zadní končetiny, je skutečným zážitkem. Přestože nejde zrovna o exotickou zvěř, jsou ve skupině i vzácné druhy, například daněk mezopotámský nebo sika vietnamský. Daněk mezopotámský patří mezi nejzáje paruží daňků zakončeno lopatovitě. Sika vietnamský byl ve volné přírodě naposledy spatřen v roce 1990. Od té doby je v ní vyhuben. V jihovýchodní Asii se lovil kvůli parům, které se používají v tradiční čínské medicíně. Populaci zachránil farmový chov a zoologické zahrady. Vyvrcholením této podívané jsou zubři. Zubr je největším savcem Evropy. Samci můžou dosahovat hmotnosti až okolo 1
vlny a jejich denní příjem potravy až 60 kg. Zubr hraje zásadní roli v přírodních ekosystémech při udržování vysokého stupně biodiverzity obecně. Upřednostňuje pastvu na otevřených prostranstvích a podél lesních okrajů, kde do značné míry potlačuje růst náletových dřevin a keřů, čímž vytváří prostředí nezbytné pro interní pravidel smečky. Vlci se rodí hnědošedí, čím jsou však starší, tak získávají na své pělosti. V Olomoucké zoo mají i další prostorný výběh, kde jsou rovněž k vidění. Safari Euroasie opouštíme přes bezpečnostní systém dvojitých bran, jejíž u... Naproti vlčímu safari budeme mít... Tak, jdeme se podat na opičky. Teď si máme sklovat foťáky. Aby takhle nedopadl náš foťák. Zákaz vstupu se psy a kočárkama. Tady ne, tady. Jo, to se krásně houpe. Už vidím. Skoji si foťák. Už jsme tady u nich. Tak bohužel tady běhají. Ale je zavřeno. Prý pouze sobota a neděle otevřeno. A nebo červenec a srpen celý den. Tak to mě mrzí, to bych kráčel mezi ně. Tak někdy příště. Máme ten most. Tady to je otevřený jenom o víkendu anebo o prázdninách. A bylo dobře, že nás tam nepustili. Že přišel o peněženku, o telefon, o tašku. Pěkně se tady holky perou.
Mě to vrážej. Jo, teď dostala jednu tak. A to jsou asi dětská, to je tam ten jeden takový větší mnohem. No, to jsou asi mimina. A tady ten největší, co tam je takhle. No. Ty jsou dva velký a tamhle je jedno mrňavý. A tamhle sedí další na tom. Jak se tam zaparou. Nech toho! Debile! Nech toho! Se dobře hejbe. Nervózní. Podíkuji se na tom. Tady jsou dva. Dobře nervózní. Ten druhý tamhle chrápe, no to je šumák. Nechutná masičko, jsi přežraný. Nechutná mu to. Vždycky mu klepe hlavou a...
Jak má nohy roztažený. A jo. A tam blešku. Thank you.
Budete taky sama? Určitě, stačí si vybrat. Papa, jíst plac! Budete dářet si? Telefon? Tak? Vidět. Koukneme tady, nebo dáme tady ještě přestávky? Ale ty jsou dobré, ty by měla, když je třeba takové, co ty tam je,
Hezká kočička. A myslím, že tam má maso, no a má ťapku. Co se nemůže dává předek a zadek. No, přesně. Já koukám, no, teď mě proletěl nad hlavou. Ty jo. Koukám, jak tady drápe, víš? Aha. No, to je otevřený, ty jo, fuj. Jo,
mají vlastně sklo, jenom takhle kousek. A jo, to je kousek jenom sklo. Právě jsme zjistili, že to není zasklený. A docela mám staženou prdel. No, když si ty zamotala vlasy, tak to nevím. No, to mi přistává na hlavě, a naštěstí nemá vlasy. No jo, ty jo. Uh-huh. Je tady teda... Uh-huh. Je tady teda úplná tma, ale kamerka to bude perfektní. Bojím se.